se jednou ospoje sadil, že jedu 100 km na vozíku bez tréninku. Jenom na vozíku? No. Tyvo, to se mi dneska zdálo, že jsem měl tady ten závod a nevzal jsem si ani kolo a já jsem na tom vozíku a bylo to strašný. Tak jsem jel ke kolegovi, s kterým jsem se sadil. Jo. Ráno vše jsem byl u něho, tam do mojeho auta nastoupil jeho brácha a na otočku jsme jeli zpátky. Tak bylo to 98 km. Jak dlouho to jel? 20 hodin jsme to jeli. To je strašný. To je strašný. To mi přijde dobrý, no. On to šel někam zaplatit jinam asi. Dobře. 20 hodin a potom na druhý den, to moje telepatie, oba dva jsme si najednou ráno po sedmé volali. Jak to je dobrý. Tak zdravíme všechny zase u facebookových stránek cestazasnem.cz. Jak vidíte, dneska tady jsme na letišti, už na to je z toho auta i vidět, protože jsme tady nabrali neskutečného člověka, který tady vedle mě sedí na našem improvizovaném studiu 5008. Proč nabrali 5000? To vypadá, kdyby jsme nabral blatníky. Ne, nepřijeli jsme, to mám, jasné, prostě je celý, jo. Dokonce se i směje, což je skvělý. A stalo to hodně dřiny. Stalo to hodně dřiny, nebylo to úplně jednoduchý. V každém případě tady sedí Dan Minster, skvělý člověk, protože já upřímně, teda Tomáš, ten je do tebe zamilovaný, prostě, jo, ten se do tebe zamiloval. Tady ne, tady pojedu doleva. Ne, doleva. Já už jsem tady chtěl jenom přerušit to, aby jsme nerozpatlávali to, že jsem měl. Že jsi zamilovaný, že jsi zamilovaný. Ale upřímně. Myslím, že těch lidí je hodně, co je to zamilovaný. No. Ale tak jsi tady hlavně proto, protože si vážíme toho, jaký jsi chlap, jaký prostě jsi zdravec. A protože my jsme se trošku bavili předtím, než jsme teď spustili tu kameru. A že vlastně jsme na vozíku úplně stejně dlouho. Já jsem teda nešikovný lyžař, co se stalo tobě? Auto nehoda, držel jsem si, nebo psal jsem SMS-ku a ve 120, že? A jo. Na ledu ještě, že? Nebylo úplně ideální. Bylo na ledí a dostal jsem se do protisměru a tak jsem to chtěl zpátky vrátit a bohužel to střelil do příkopy. A ty to tak jako říkáš, a já jsem někde čet, že ty si byl trhnul nějaký rekord v letu a v kotrmelcích. Jo, to mi říkal jako... potom, to mi říkal borec v Kladně, jako když jsem si šel vyzvednout vrak, tak říkal, že můžu být hrdý na to, co jsem tam teda způsobil, že sejmul jsem nějaký znak od plynařů, který nejde tak mimo. A že mám teda 32,5 metru let vzduchem autem, než se to auto setkalo zpátky se zemí. No. To je ale hezký výkon. To je Cobra 11 ani... To... Já jsem to říkal, já jsem to nacvičoval pro Cobru. A my to nenacvičili. A na první dobrou a oni tam nebyli. Simír nepřijel. No. Jasně, ale samozřejmě proč jsme na letišti a proč jsme tady s Danem, to je jasný, protože Dan se vrátil, možná bys nám to mohl říct ty, protože na tebe to teďko není úplně vidět, ale je to trošku vidět. Jsi prostě pořádný mužský. Dan se nám vrátil z Ameriky a co tam vlastně v té Americe dělal teda? Účastnil jsem se svojí první soutěže Arnold Classic. Je to vlastně soutěž, kterou pořádá Arnold, je to jeho soutěž, vznikla v roce 89. No a teď byl druhý ročník, kdy tam soutěžili vozičkáři, ale je to čistě už jen pro profesionální vozičkáři. Jasně, jo, jasně, není... jasně. Já jsem se právě po tobě dočet teďko, že ty seš amatérský kulturista na vozíku, který má profesionální kartu, což je od loňského roku. Protože amatérský, protože si musíš na sebe vydělávat sám, že? Já tomu říkám český profesionál. Český, profesionál po česku. Protože jsi člověk, který chodí normálně do práce. Co vlastně děláš? Dělám ve firmě, která vyrábí řídící jednotky do vlaku a informační světelné cedule. A... Jo. Ty jsi ze studenky, takže tam jsi neměla výběr v podstatě. No, ne, já jsem spíš byl rád, že mě vzali. Ne, já myslím jako vtip v tom, že ve studence se vyrábějí vlaky. No, vyráběli, že ono se to tam rozpadlo. No a já jsem se tam dostal, skvělá firma, jako asi nestěžu. No a já jsem říkal dneska v letadle kolegyni, říkám tak paráda, včera jsem byl profík na pódiu a zítra opět vrtačku do ruky. S bráchou jste si postavili nějakou posilovnu malou ve sklepě, že jo, co bylo ze začátku. Já ji tam mám furt totiž a chodím jako každý ráno aspoň na půl hoďky, prostě si chodím zacvičit, protože prostě podle mě to je strašně důležitý, aby jsme byli aspoň trošku se hýbali, protože to je taková cesta k soběstačnosti, že jo, co mám povídat, jo. To by bylo hezký říct, kde vlastně byste se zlomili v podstatě stejně, oba dva se začali cvičit, oba dva vypadáte dobře, ale jeden z vás na nějaký určitý cestě se rozhodl, že to cvičení nebude jenom na
prostě nějaký kondice a prostě takový. Ne, ale to, že to bude prostě sen stát se kulturistou a stát se profesionálem. To nebyl sen. Kde to vzniklo, tohleta? Já jsem právě, že to bylo o tom, že já jsem chtěl být hubený, ale měl jsem ty zažívací potíže, že? A mám kamaráda, co říkal, tak víš co, já mám jednoho odborníka, zajdeme za ním, já vás seznámím a on ti poradí, co jíst, vyzkoušíš si to. A můžeš k tomu cvičit, že? No a ten kolega mě zavedl přímo za Tomášem Budešem, naším profesionálním kulturistou. Nejlepším. Já jsem ani nevěděl pořádně, kdo je to Tomáš, že? Jo. Budeš. Až potom jsem teda, když už jsem k němu byl, jako, že svolil, že můžu přijet, tak jsem si ho pěkně přečetl, o čem to je, ke komu jdu, za kým jdu. Dostal si trošku strach. No, to byl respekt, protože jsem viděl fotky, že jedno s druhým, tak no, přijeli jsme a on hned, tak pojď, zacvičíme si, říkám, tak dobrá, no. A já jsem si myslel, bůh, jak nejsem namakaný a on mi na to říkal, no, chceš jak prase, to chce všechno dolů. Říkám, děkuju, no. Prý ne, neboj se, napíšem dietku a uvidíme. No, tak tu dietku moc dlouho nepsal, protože tam toho moc nebylo. No a tak držíš tu stravu, potom ten trénink hodinu, hodinu a půl, plus kardio, měl jsem půjčený ten krencinko. Jo. No a měl jsem to zhubnout za 3 týdny, co dokážu, že? Tak jsem sundal 12,5 kila. No, přijel jsem, viděl mě, říkal, no dobré, to je vidět, že makáš, no. Tak budeme pokračovat dál, říkám, no určitě. No a to jsem teda od něj odjel a za 14 dní jsem přijel znova a už tam seděl Martin Jebas, předseda Svazu kulturistiky v Českou republiku a nabídl mi, jestli bych nechtěl reprezentovat Českou republiku na mistrovství Evropy ve Španělsku. No jak se říká, ta šance přijde jenom jednou, že? Jasně. A potom bys toho litoval, kdybys toho nevyužil. Jasně. Já už to vím, cokoliv dneska ti někdo nabídne, pokud to není něco opravdu extrémního, tak člověk by to měl zjít. No tak jsem mu řekl, kývil jsem na to a přitom jsem si říkal, ty jsi půl. Ne, fakt, ale. Jako, že jsi měl strach z čeho? Že z toho, co musíš nevíš, do čeho jdeš a navíc, já jsem nebyl takový, abych dělal někde, pozoval na hudbu před, já nevím, tisícovkou lidí nebo 500 lidí. Ty jsi předtím nikdy jakoby neukazoval? Ne, vůbec, na pódium nikdy a ještě tam si sám a všichni se dívají na tebe, že? No, tak jsem to vzal prostě, no a máš trošku toho exhibicionismu v sobě, nebo stoupil to, nebo jako, teď už jo, to, nevadí ti ale to musel jsem nabrat svaly. Teď už ti to nevadí, ty už je okazujeme rád. Abys tam měl co předvést, jo, ať tam nepřijdeš jak závodní pstruh a... máš to tak, že třeba začínáš 6 měsíců před těmi závody. A to ještě víš prostě, že ještě sem tam můžeš uletět, jo, že držíš 14 dní a jeden den za těch 14 dní jedno jídlo si dovolíš jakékoliv. Jo. Takže já třeba 14 dní držím dietu, přijde sobota večer a já si dám to jedno špatné jídlo. Ty jsi říkal, že mám chuť, tak si žeru celou Nutellu. Někde jsem to slyšel. Ne. To není pravda? Ne. To bys ne. To jedno jídlo je třeba, já nevím, celá marmeláda, k tomu Nutella, k tomu celé burákové máslo, k tomu čokoláda, k tomu dva oplatky. Pokud si nepřipadáš jak těhotný, tak nekončíš. No. Ale víš co, to tělo to stejně, ty to oči prostě by jedli, tělo to projde, ale tolik se ti to neuchytí, nepřibereš na jednou 2 kila, to nejde. Pocity z toho Arnold Classic, teďka jsi přihotil z Ameriky, tak viděl jsi Arnolda? Ano, jsem viděl a tak nešťastně jsem se s ním podal ruku. Nešťastně, jo? No, protože já jsem tam měl známé a my jsme se museli rozdělit, chtěli jsme se jít o patro níž, já jsem měl výtahem, oni šli po těch eskalátorech. Já jsem s tím výtahem šel strašně rychle, teď jsem mě tam hledal pod těma eskalátorama, byly strašně dlouhé, že? A najednou naproti mě se začal rozestupovat hlouček lidí, že? Co se děje? A šli, no, ale jo, tam byl, to je strašný Terminátor. A normálně ti lidi takový starší, ale jo, maskáči, tak kolem 60. Ochranka, jakoby jo. No, ochranka, tak prostě pořadatele. A v maskáči, člověče, no, tak ženy 60. Jo, to rádi prostě ho tam. Přesně, a normálně, já jsem nevěděl, co se děje, jo, a prostě ten dav se tak nějak rozestupoval, já jsem stál zrovna u přesloupe. No a se dívám, že naproti mě jede nějaký elektrovozík. No a to vidím nějaký chlapík, a pak se podívám spolu, je zde Arnold.
A my jsme se střetli pohledem a normálně nadrzel jsem, odbrzdil vozík, rozjel jsem se, ona si viděl. Teď nebo nikdy, ty. A fakt, to prostě to musíš, no. A vyjel jsem a smál se, natáhl jsem ruku, natáhl ruku, on natáhl teda tlapu. Velký, podle jo? toho, jak jsme ho, ne, jako dlaň, jo, to jsem chytil medvěda. No a potřepali jsme si rukou, jsem mu poděkoval a byl jsem v háji teď na chvíli, že? Jasně. A nadával jsem, říkal si, ty vole, kde byl foťák? Nadával jsem, že mě nikdo z toho nevyfotil, že? Z těch známých. Takže to zůstane jenom s tvojí... No, ale aspoň tak, no. Jako... Tak to jasný, ne? No, tak já bych se divil, kdyby nějakou fotku z někde, když tam napíšeš, že když tam určitě to fotil někdo, vidíš, tam se fotilo furt asi, třeba ta fotka někde bude a najednou se tebe dostane, uvidíš. No tak to, ale třeba ti nikdo neuvěří už, jo, to jsi to vymyslel. No jistě, no, právě proto to nemůžu říkat, ale jo, já to si tak, myslím, já ale si... já to mám tady. Přesně to, tak, a já upřímně, já ti to věřím. Ale navíc jsem si myslel teda, když jsi byl, ty jsi byl třetí, že jo, na této skvělé soutěži, která je opravdu jedna z pár v Americe nejvýznamnějších kulturistických soutěží je, vůbec. Je, no. Takže ty jsi tam byl dokonce třetí, ale pozor, ty jsi byl na první profi soutěži a byl jsi třetí. Ve své kariéře. Což je naprosto úžasný. A on ti tam nepředával Arnold přímo tu medaili? Ne, to jsem se to taky divný. No. A můžeš tam ukázat tu medaili? Protože nám tvrdili teda, že přijde Arnold a že tu medaili bude převádat on. No je pěkně těžká, nevím. Ukážu si po těžké, to bude to. Tak tu mám ještě teda skleněný pohár. Ten má 4 kila. To je krásný, jo. Pustili tě s tím do letadla? No právě jsem to musel říct sobě, aby... Ale jo, prohlíželi mi to. Jo. Pak vytáhl, jako on se dívat, co tam mám zatácek, že? Jo. V tom baglu. Vytáhl to, přečetl si to a pak mi podal ruku. Ještě v Kolumbusu. To si jo, těžký, to je potěžký. To jo, to je těžký. No. To je kus skla. A jako já jsem říkal, já jsem nám přijel, nej, tam, nej tam napsáno dole Madden Preciosa. Madden, jo. Madden Nablonec. Ta atmosféra mezi těma klukama, podáme si ruce, jsme kamarádi, jo, tam ani nejde o to závodit, soupeřit, jako samozřejmě, že... Chceš vyhrát, jo, nebo máš radost? Ne, chceš být dobrý, chceš být kvalitní, jo, ale jdeš tam za sebe. Já nejdu s úmyslem jako porazit ho, ale chtěl bych být lepší, jo, víc vypracovaný. No a co jsem chtěl říct, co mi tam řekli do zákulisí, že když jsme teda... Když už jsme všechno měli, když už jsme potom udělali to show, když jsme najednou všichni mohli pozovat, že já dělat si z toho srandu, tak potom jsme šli do zákulisí a ten jeden ke mně přijel a říkal, s tebou jsme tu vůbec nepočítali, ty z nás tady rozbil. Tak jako, a to tě potěší, jo? Jasně, a my jsme to jako v dobrým. Jo, v dobrým, on se to, u toho smál, až přijede pacholek z Evropy a udělá jim škrt přes rozpočet, že? A ještě mi řekni, jsou s tím spojený nějaký prize money nebo něco takového, nebo je to prostě čistě jako na tom, že si koupíš letenku a přiletíš tam a je to pro tebe radost tam být. Přesně tak, jak to je. Ale profíci mají asi nějaký ohodnocení, jakoby nebo profíci, teď jsem to řekl blbě, no jako za to, třetí místo, bylo $1,000, no. Jo, takže letenku... Něco je zpátky, ale to je fakt zlomek. To je fakt zlomek toho, co do toho dáváš. Ještě chci zeptat, protože já jsem tě někde viděl, jak pomáháš i ostatním lidem, že samozřejmě už jsem tě viděl, jak trénuješ i jiný, aspoň se teda to no to je časově, mě by to i bavilo, jo, ale to bylo časově a to byla ne náhoda. To jsme se dostali k toho, co chci pomoct a doufám, že to bude pokračovat, jenomže to bylo teď před tou soutěží a toho času fakt, jak říkám, není. Jdeš do práce, skončíš o 2:30, máš hodinu na to, aby ses předělal, do módu na cvičení, což má převlézt a přijet do fitka, které mám 20 km, přijedeš tam, cvičíš fakt ale intenzivně, bez keců, to nemám rád, já nepoužívám ani hudbu do sluchátek, a ti nic neruší. Tam zabiješ, já nevím, 2,5 hodiny a valíš zpátky domů, přijedeš domů 6:30, jdeš si navařit, nachystáš si, pak nějaké věci, co buď si jdeš ještě nakoupit, což si nikdy zajímá. Ženu, děti a spát. No, já musím teda, zdravíme manželku doma, zdravíme. A děkujeme, protože tohle to je velká řehole nejenom pro toho člověka, který to dělá, ale je, pomáhá mi hodně, jako bez ní bych to nedával. Rodinu, že jo, protože... A ona je kolikrát taková, jakože, že mě i do toho šťoukne, že říkala,
ale to musíš, protože teď máš tu šanci, a když to neuděláš, tak jo. Si toho budeš potom vyčítat, bude starší, jo. Mohl jsem. A má pravdu, na tom jsme se několik. A děti máš jak starý? Starší si má 19, je po mě jménem, a mladší David 15. A jak vím, se na to tváří? Jsou hrdí na tátu nebo cvičí? Už taky posilují. Hrdí nevím, jestli jsou, ale starší začal posilovat a chodí se mnou. Jaký máš teda ty sny, který tě ještě čekají, nebo co bys si chtěl vlastně, teď to jasný, máš to nalinkovaný? No, já bych chtěl teda teď jim dám pokoj, ale do 14 dnů budu kontaktovat toho promotera, nebo toho kluka, co se stará v Americe u nás. A chci se ho právě zeptat na tu Olympii, protože kvůli financí si musím vybrat nějaký závod, jo. Nemůžu, jak kolega z Itálie, odjet všechny. Rád bych, jo, ale prostě na to nemám. Tak a ty si na to máš volno, nebo ti dávají? Jako, volno a svoje dovolno si vybírá. Nedávají ti jakože... Ne, jako správný profesionál si musí vzít volno. Dovolenou. Musíš si pěkně spočítat dny, aby ti vyšlo na Vánoce ještě a něco Olympii, zvolil, já bych rád přijel, ale bohužel... No, nedostanu v práci dovolno. Bez studence mi nedali mi neplacený volno. Skončím až u půl třetí a nestíhám vlak, takže bohužel. No tak chtěl bych teda tu Olympii, jo, protože ta Olympie to je prostě to nejvyšší tady v tom sportu. Už žádná vyšší soutěž není, tam už se jezdí prostě, to už je konec. A ta je v Las Vegas a byla by v září. Máme tady pár otázek. Tam ty lidi psali k tomu příspěvku, že vlastně budeš tady s náma, tak jsem vybral 5 slov, které tam byly jakoby nejvíce. Jo. Jenom tak pro zajímavost. Borec, respekt, úžasný, skvělý, motivace. Hele, borec, respekt, já tady toho moc, ne že nemusím, já nevím, jak se mám o to tvářit. Já prostě si dělám to, co chci. Co tě baví? A vždycky jsem se to tak překvapený, jako se tomu někdo diví, tak já nevím, ten jezdí na vozíku rekordy, ten tam benchuje na vozíku, tak jako, když budu něco dělat a baví mě to, tak v tom budu dobrý vždycky. Jako nemyslím. No jasně. Ale hezký, že ti můžeš... A můžu být modelář, tak budu modelář a budu dělat custom modely, ale prostě... To je to, co jsem právě chtěl říct, a ty jsi to řekl jako krásně, vlastně motivuješ tím vlastně motivuješ ti ostatní. A tebe to baví, jde ti to, každý může, že jo, každý může, prostě má tu možnost. A já to vždycky nechápu, když ti to řekne někdo zdravý, že? Ti řekne, ty jsi dobrý a tolik a tak, říkám, a proč, jako ten vozík, tak já jenom tam dojedu na tom vozíku, ale mi to hasne, no a zvedat to můžem úplně stejně, ty nebo já. No nemůžeš dřepovat, no. Vidíš, to je jediný. A to jsem rád. Já vím. Dřepy jsou nutné. Ty možná si předtím nedělal tu profi, protože nebavily nohy, a teď jsi řekl, teď už to bavilo. Ne, ale nohy jsem měl celkem dobré. Vím, že lítka byly ještě lepší. Jsem měl větší než ruce. Renata Kašparová, naše kamarádka, píše, tak to je nářez, jak velké a jaké změny v životě si musel udělat, aby si dosáhl pozice, tam, kde právě jsi, v čem ty změny se liší, například od chodících, jídelníček, tréninky, musel jsi se na něco zaměřit a tedy. My jsme se o hodně věcech bavili, jenom jestli třeba máš jenom v jedné větě. Co bylo tak asi nejvíc, no. Čím je změna úplně velká, tak znám jenom zaměstnání, to fitko a domov. Já nechodím nikam. Od té doby, co to beru tady tím způsobem, nemám čas na nic jiného. A je to opravdu kolotoč. Někdy to mám fakt plné zuby, protože leháš do postele o půl 11 večer. Ráno vstáváš a máš zase práci, fitko. Děláš čistí. No. Vstávám o půl páté. A opravdu každý den je kolotoč. Ani přes sobotu se pořádně nevyspíš, protože do fitka už jezdím na 9. Teď mám všechno za sebou a... Hruza. Ale baví tě to. Baví. A nikdy si nedávám do volu. Ne, to fakt nikdy jako to člověk nedává, že už to už fyzicky, hlavně teď před těma závodem. Ale je to, tak jsem chodil za kamarádama do hospody. To jsem úplně vygumoval, to úplně skončilo. Ono, já jsem chodil do hospody, jo. A celkem jsem toho piva i dost vypil a byl jsem v hospodě třeba 4x za týden a pak jsem říkal, jako tohle to je to, co chci, jako to je ten smysl toho života, tak to má být dál. To mi zašlo škvát, ale hodně. Já jsem se neupíjel kvůli tomu, že jsem na vozíku. Prostě jsem rád jezdil mezi kamarády pokecat, že? Ale potom mi to zašlo čím dál tím štvát, protože jsem byl vždycky nějaký aktivní a říkám, tohle to je smysl života, jako 4x týdně být v hospodě a... A kecat. A kecat o blbostech a furt každý na to samé a... Byl problém s tím přestat s toho hospodou, pak jsem fakt normálně se kousal
dokousal dortu do prstu, abych v pátek nešel nikam, že? A dneska? Dneska mi nevytáhneš nikam. S tím se pojí otázka tady Bára Pšeničková píše, žiješ spokojenější život než před úrazem? To je vlastně to, co jsem teďka říkal. Já bych řekl, že jo, protože má to smysl, baví mě to, naplňuje a nepotřebuje nic.